Byl takový hrozně divný člověk. Tak divně mluvil. Říkal, přicházím si něco teď. Mele, než něco tam už není. Všechno je teď jedno. Přímo mě za hlavu. Já jsem věděla, že to je vrah. Věděla jsem, že když se otočím, že rozstřílí celý vagon na kaši. Věděla jsem, že když se otočím, že to budu já. Já jsem tady prostě musela vystoupit. A proč jsem se vůbec vracela? Nějak se mi zastesklo. Po domově. Vlastně se mi stejskalo celou dobu. Pořád jsem snila o Berlíně. A proč jsem odjížděla? Víte, já jsem chtěla vědět, jak to sama zvládnu. Jestli mě to třeba nějak nesemele, nebo tak něco. Do té doby byl celý život jak v mateřské školce, všechno bylo úplně organizovaný. Svět vůbec nebyl velký. Já jsem se dostala tak maximálně k Černému moři, někam dál. Chtěla jsem vědět, co je tam dál. Tam, kde svět končí. Co je na konci světa. Jestli mě to nějak nesemele, co když tam někde uvíznu. Teď něco udělat, teď, v každou chvíli. Žít na 100%, žít teď. V určitou chvíli prostě nejde přestat. Člověk tak nějak proplouvá, odjede do jiné země, maká, pořád jenom maká. A pak najednou zaslechne u jednoho stánku dva braniborce, jak se snaží usmlouvat cenu za turistického průvodce. No, byli úplně trapný. Mě vyhrkly slzy, a tak jsem se musela vrátit. Chvilku tady pobejt. A zase spát. Na Bali. Do Denpasaru. Pojedete se mnou? Jo? Tak jo? No. Moje maminka mluvila pospátku a já, protože jsem měla 2 sourozence, jsem chtěla být zajímavá, tak jsem se to naučila. A mluvím pospátku, a tak když je tady tolik dětí, tak bych vám řekla nějakou pohádku pospátku. Jo. Jakou? Parkulka. Ánevreč a kluka? Ánevreč, červená, Ánevreč a klukra. Alip Ališ, Andej a kčičlo. Byla žila jedna holčička. A át aliem uknímám. A k ní mám ákýř. Maminka říká, žeb o klukrak as ukčiba. A klukrak ed. A top aklv. Aklv ákýř. A vlk říká, ed akčibab jildy. A klukrak ákýř. Širjup jenvor a motop je varpot a mat akčibab jildy. A klv ižeb. A ed je keččibab. Babičce, eččibab. Řeknete to? Eččibab. Super. A klv ed je štinbon a ukčibab erežes. Sežere. A klukrak ed. A akýř. Okčibab. Čurčám kat íklep íčo. Chyba jed epel al jedí. Okčibab. Čurčám kat íklep íšu. Uší. Chyba jed epel ale šil slyšela. A okčibab čurčám kat íklep ubuch. Chyba jed ahom epel cíns. Smart. Chraps. No a potom jde okolo. Myslivec a Egypt a vidí ukčibab a klukrák a všechno dobře dopadlo. Což by to Vlko vysvětlovalo. Ne, že bych se pamatoval. To se nedá pamatovat, jak bych si to mohl pamatovat. Ale vlhko bylo. Jeho příčina zapomenuta, ale vlhko bylo všude kolem. Moje boty na parketách a matčiny boty před nimi. Mašírujeme, já a ona. Nikdy předtím jsme nemašírovali. Já tedy mašíroval. Když jsem si hrál na vojáky, stál před domem na stráži. No ale tohle bylo jiné, protože tohle nebyla hra. A tady jsme byli matka a já, chápeš? Posloucháš mě vůbec? Jo. Jak si můžu být jistý, že mě posloucháš? Jak si můžu být jistý? No a já se loudám pozadu a matka mě bere za ruku. Znovu si uvědomím to vlhko.
A pak pochopím ten pocit. Mám strach. Našel by se lepší výraz? Já jenže mám strach. Jde tak trochu přímo k věci. Mám strach. K čertovem. Mašírování nebere konce. Parkety se klikatí chodbami. Naše zvlhlé dlaně si vybavují jako strach. A v tom začnu tak trochu brečet. Brečel jsem už dávno předtím, ale pak jsem zapomněl, že jsem vlastně rozrušený, ale jak jsem teď brečel, rozpomněl jsem se na ty předchozí slzy a rozpomněl se, že převládajícím pocitem dnešního dne je strach. Chápeš? Každá slzavá vzpomínka upomínkou, každá zvlhlá dláň mě zasazuje zpět na místo. Mačiny podpatky na tvrdé podlaze. Nervózní. Vzpomínám si, jak odpočítávali vteřiny. A tikání podpatků doplňovalo její dech. To tlachy, tlach a dech, tlachy, tlach. Její kroky, skoky, to spíš. Moje dlaň v té její a nohy se mi šinou po zemi. Nejspíš. Chce se mi zpátky do auta. Zpátky do auta, domů, do postele ke svému mladšímu bráškovi, který tam odpočívá. Jsou mi 4 roky a o ničem jiném se nemluví, než o mně a mojí budoucnosti. Takže já a matka na parketách a vcházíme do třídy. Mojí třídy, ačkoliv to jsem v ten moment netušil. Ruka mojí matky se natahuje a třese si rukami s ostatními vysokými lidmi. Já tam stojím ve svých fajnových botách a dívám se na tváře ostatních dětí. Civím na podlahu a pátrám. O čem to jenom pátrám? Jeden mi myslel, že to budu vědět. Kolikrát jsem tu takhle stál a díval se na tuhle podlahu. Tuhle podlahu. Plný mlhavých myšlenek. Uzavřen, ale uzavřen před čím? Že bych přece po něčem pátral. Dívat se na podlahu. Proč by se 4leté dítě mělo kochat podlahovou krytinou pro Krista? Dost už o parketách. Na parketách přece sotva sejde, to je detail. Ačkoliv většina mého dne se stává z detailu, ale abych se dostal k pointě. Podívám se na matku. Ta si přede mě klekne. Obejme mě. Dá mi pusu na tvář a její rtěnka tam na moment ulpí. Podívá se mi do očí a začne mi přát, abych si ten den hezky užil. Ale já mám celou dobu oči jenom pro výstřih v její blůzce. Vidím její ňadra, jak se schovávají v té krásné podprsence. Ne a ne přestat hledět na matčina ňadra, zhypnotizovaný. To jsem, takhle jsem matku ještě nikdy nemiloval. Nikdy předtím jsem necítil jsem chtíč. A to je příliš silné, jen to nepřehnat. Necítil jsem. A já přece vím, co chci říct. Upřímně řečeno, nikdy ke mně nebyla zrovna láskyplná. To obětí ve třídě, náklonnost. Nejseš jedinej, kdo je tady ve stresu. Já už v tom seriálu dávno nejsem. Vyrazili mě. Teď běž jenom pokračování, já taky nevím, jak to bude dál. Měla jsem chvíli štěstí, teď stojím zase na začátku. Rozešla jsem se s tebou, protože jsem byl úplná nula. Pořád zaměstnaný jenom sám sebou. Musím čekovat scénu. Budu nejhustší DJ. Nedalo se s tebou vůbec vydržet. A co bych dělala s tebou já? Co? Držela bych tě za ručičku, co? Podržela tě, aby ses odreagoval po koncertě. Jirku, já nejsem ženská pro zázemí. Co by čekala doma s papučema v hubě, až čumáček přijde domů z práce. Kdo to byl Hugo Haas? Víte, kdo to byl Hugo Haas? Nevíte. Tak si představte, že je rok 1939, zhruba tak 2 měsíce před vyhlášením protektorátu Čechy a Morava. To začala 2. světová válka. To víte, co je? A co bylo? Jo. A v téhleté době byla v Národním divadle zvlášť silná atmosféra. Víte, co je to Národní divadlo? Víte, kde to je?
Kde je Národní divadlo? Praze. Tam. V Praze je Národní divadlo. A kde je Praha? Čechách. Kousek tady od Záběhlic je to. Tam tím směrem je to. Ne tam tím. Tak v téhleté době v Národním divadle dávali RUR. To napsal, víte, kdo to napsal RUR? Kdo napsal RUR? Karel Čapek, výborně. A já jsem ho znal osobně, Karla Čapka. On teda zemřel loni, no. Tohleto představení, to je ono. Tady to jsem já a tady to. Podívejte, jo. To je Olga Scheinpflugová. Jeho žena. No, s tou jsem měl velmi blízký vztah. Odehráli jsme spolu stovky představení, stovky, vážení přátelé. No já už se s ní na jeviště nikdy v životě nepostavím, protože dnes během představení mi člověk z divadla mezi druhým a třetím jednáním, ano, to je velmi příjemné, předal dopis od vedení. Co pak v něm asi stojí? Se podíváme, co nám tam píšou, co nám napsali. Jelikož jste ve svých dokumentech přiznal svůj židovský původ, jste propuštěn s okamžitou platností. Příští představení za vás bude hrát někdo jiný. Dochází vám to taky. Oni mě vyhazují. Já jsem tady byl 9 let v angažmá. Já jsem tady byl 9 let doma a teď mě propouštějí. Takovým stručným dopisem. Sotva před pár týdny se nám narodil syn, Ivan. To je dcera, ale nám se narodil syn. Moje žena Bibi je na smrt nemocná a leží v sanatoriu, já mám strach. Po vstupu nacistických vojsk na naše území se rozhodneme emigrovat. Domov opouštíme v poklusu, máme jenom 2 kufry a jeden z nich cestu nepřežije. A musíme odjet bez Ivana, protože má žloutenku. Ta cesta by pro něj byla příliš blízká. Musíme ho nechat tady čekat. Ale my se pro něj vrátíme. Vrátíme se pro něj, jak jen to bude možné. A v novinách vychází článek. Psa si vzali sebou a dítě nechali doma. Psa si vzali sebou a dítě nechali doma. Život je absurdní, co? Kdo by to byl řekl, že budu muset opustit Československo? Napadlo by vás někdy, že musíte opustit svoji zemi? Ale ty si musel opustit a už by se nesměl vrátit. Napadlo by to? No. A představte si, že já jsem se domů vrátil, natrvalo až po smrti. V krabici odsušené. A pak se našel jeden takovej pisálek a ten o mě napsal dopis. Teda článek do novin, jo. Takovej pisálek to byl. A napsal o založení uměleckých koryt, jo, se zasloužil Žid Hugo Haas, který si po 15. březnu 1939, ano, jsme v tom integrovaném roce, narychlo opatřil povolení vycestovat do Paříže a následně do Spojených států. Prosím vás, pěkně, jen této okolnosti máme co děkovat, že jsme se zbavili tohoto průměrného herce žido-marxisty favorizovaného. Hugo Haas byl pravým příslušníkem své rasy, která kam skročila 7 let tráva nerostla. Což tak řečeno znamená, co to znamená? Že vyžral ale úplně všechno, co se kde dalo. Tenhle ten člověk byl nejzaměstnanějším hercem u filmu, byl členem Národního divadla, ale jemu to nestačilo, ne. On z té svojí židovské chamtivosti chtěl mnohem více. A proto si našel koryto vedlejším rozhlase a ti ubozí, nezaměstnaní herci, jako je tady ten, tamhle, jo? Ty se museli dívat na takového příživníka filmního korytářství. Tak, tohle napsal. Divadla na regulární inscenace, my obvykle venku nehrajeme, tak jsme pro vás připravili jenom takové monology, takže díky a přijďte. Já ti říct, jsem hrozně ráda, že na Praze 10 máme strašnický
divadlo. Že nemusíme jezdit do centra, ale máme tady skvělý soubor. Takže i sama osobně doporučuju. Co jsem viděla, tak se mně moc líbilo. A Lenka to velmi dobře dělá.